Hi, stranger. It's been a while. No, čau lidi, kdo na to klikl na tohle skvělé video. Absolutně zase klasicky, jak to říkám vždycky, nevím, o co v té hře jde. Nevím, jak je to dlouhý, nevím, jak je to dobrý, prostě jsem na to narazil. Další 2D hororovka prostě, no, kde. Na kanále mám Corpse Party. Něco podobného by to mělo být, jenom kratší. A dáme new game, protože při nastavování už poslouchám tu hudbu tady 10 minut a docela mě z ní hrdne. Jinak full screen byl hrozný, ta hra byla strašně rozmazaná, tak je to v malém okně, proto to vypadá tak, jak to vypadá. Jo, to jsem taky nevěděl, proč se to jmenuje Ib. Ib. Ona se asi jmenuje tak hlavní postava. Takže kde... Tyhle, to nejde ani přečíst. Ib a její rodiče byli na cestě... Art. The Art. Tak asi Art Gallery, no. Ok. Did you remember everything, Ib? Nevím, co si mám pamatovat, teď jsem to zapl. Nebudu nic ztrácet. To hudba je zatím na jedničku. Má to zatím skvělou hudbu. Ale fakt nevím, jestli ten font jako myslí vážně, nebo to je kvůli tomu, že to mám v tom malém okně. Ale dobře, no, tak jsme právě dorazili do galerie. First time, jo, to je ten první. Musíš se nainstalovat font, který tahle hra používá. Důležité před hraním, protože ve Windows 10 není defaultně. Jestli na to nezapomenu, tak odkaz bude v popisu, kdyby si to chtěl někdo zahrát. Dobře. Tak to jsme nějak přelouskali, jak se nás ptalo, jestli je to první návštěva galerie naše. Jdem čumě na nějaký umění od Geretta. Počkej, to není Geretta, je Guerten. Guerten, ty vole, dobrý jméno. Zajdem, že jenom nemaluje, ale dělá sochy na... Nevím, jestli to mám předložený dobře. Taky doufám, že si to hrozně užiju. Jak jsem říkal, hudba zatím superová. Doufám, že ta nepojede furt ve smyčce celou hru, ta jedna. Jasně, proč bych zdrhal? Když jsem podcast, abych někoho obtěžoval. Už se hejben, jo. Aha, jsem ještě nic neudělal. Je co? Teďka mluví s recepční. Jasně, paní recepční. Je. Naděláš. To je super. To je nakreslený na zemi? Já nevím, to si šel neslouchat, ale to je počumět. Do moře, ano. Pokud by to bylo reálně, jak se pohčil, ano. Co je tady? Jo, you don't know this word.
Nevím, co tam měl by místo těch otazníků, jako. Jo, jakože já jsem hrál za nějakou malou holku, teda jako vypadá, že je velká úplně stejně jak všichni okolo, takže neumím nějaký slova, chápu. Beach. Jo, ty otazníky jsou slova, co já neumím. Chápu, dobře. Asi jich nebudu znát hodně, no. Aha, já myslím, že jsou to lavičky, že čumí na lavičky. Aha, to se nebudou. Má cenu si to číst, když stejně půlku těch věcí neumí přečíst. No je to super, ta holka neumí přečíst ty slova, ale já ještě k tomu jsem úplně debil na angličtinu, takže... Tohle nebude živý, ne? Že to není živý. I don't think so. Já jsem nudnej, no. Tak pro ně běž, no. Jsme si udělali pěkné kolečko. Myslím, že kecat to tady. Ještě slepá paní. Ano. Takhle. Sejvy, dobrý. Paní, kde jsou mý rodiče? Já chci vidět, kde jsou mý rodiče. Neumím ani číst pořádně, rodiče mě tady jako nechali, jo. Dobře, oni. Justin, it's scary. Tak si to asi měl přečíst teda, abych... Pohodě, ale tomu nerozumím ani v mém věku tady těm věcem. Jo, to se právě děje. Nic. Tak nic, no. To co je zase za... Dobrý. To je cleansing tree. Přestala hrát hudba. To většinou znamená, že se něco stane. Lady in red. To po nás bez tak půjde. Hej, tak jako co? To je celá galerie toho? A zmizeli lidi. Zmizela i recepční. Můžu jít? Nemůžu. Já bych totiž radši jako šel pryč a už se sem. Nikdo. Mám, že nemáš rybu plánu žít. To kašlání jsem nebyl, já nevím, tak by the way. Prosím, můžeme někdo pomoct? To snad ne. Jo, dobrý, tak tam zůstaň, prosím. No. Teďka co mám dělat, jako ven se nedá jít. Haló, paní, no co jste zač? Mm-hmm.
Come ip. No, teda nechápu, co za člověka dá jméno holce ip. Come ip. Dobrá, dobrá. Už můžu jít pryč. Bylo asi nejrozumnější, co? Jo, oni mě tu zamčeli pro změnu. Tady nějak... Počkej, to ne. Tady ne. Tady nějaká změna. Pane ryba. Pane kytka. Jako mám připravený nespoilerový návod, protože... Od té doby, co jsem se snažil Corpse Party dohrát bez něj, tak jako už tomu tady těm hrám fakt nevěřím. Že... Tady jsem žádný změny neviděl. Projdu ještě tady jedno kolečko a jdu se mrknout. Tam, jip. Dobře. Calm down. Aha. Tak to změnila ta skvrna, jasně. Kočička. Jo, z obrazu spadlo ovoce. Dobře. Dobře, dobře. Ty se na mě nebudeš koukat tím hnusným bokem, že ne? Jo. Tak jdem asi do obrazu. Proč ne? Fish. Samozřejmě, proč by nemohly být všechny dveře zamčené. Kam? Co? Kam, kam, jo, kam, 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 kam. No, myslím, že když dám jako, že ji nevzít, tak si nikam neposunem, takže... Teď se ta hra úplně celá dojebala. Jsem nemohl celou dobu přijít na to, co s tím. Tak jsem si skočil na 3 hodinky na pivo. A zjistil jsem, že mám nainstalovanou starou verzi 1.0.5. která je úplně celá dobugovaná. Tak jsem si stáhl novější. 1.07. A normálně, po zvednutí téhle růže a posunutí stolku, se to celý nedojebe. Tyjo. Dobrá, tak se jmenuji Klíček. Tahle na paní usměvavá se na nás usměje ještě víc. To je prostě od ní hrozně pěkný. Jo, předtím se tohle celý dojebalo, teď je to pěkný. Jsme zloději, no, kradli jsme klíček. Jo, beruška, včelička, motýlek, pavouk. Pavouk byl určitě náš nejlepší. To není na monitoru. Má úplně takový detaily, že tady po zemi běhá nějaký svinstvo. Dobře. Co?
Už chápu, co nám ta hra chtěla asi říct. Každý save stojí růži. Dobře, tak je dobrý vědět. Ještě teda bych dodal, jo, tak by si to náhodou chtěl někdo zahrát, že ta hra má prej 10 konců. Já to budu hrát jednou. Kdyby si to chtěl někdo zahrát, tak 1.07 verze. To je jako díra v zemi. To je díra v zemi. Tak to teda teď jako... Mám kapesník, no, s tím asi jako moc neudělám. Tak logicky, jo, ještě nebudem požívat návod. Jediný, kam se dá, tak je vrátit se. Nějaká ryba. Obrázky, na který nejde klikat. Písmenka, který mě říká, že jsou zloděj. Mě to doplnilo růže? Já dám růže do vázy a mě je to doplní? No, asi bych řekl, že by to mělo fungovat jinak, ale... Tady si nic jiného použít nedá, já item žádnej nemá. Paní, mohla byste si ty vlasy vrátit do obrazu? Dobrý, tak třeba se něco stalo, když jsem vzal ty růže. Je to možný. Ne, kur je tady ta joura. Chapter 1. Pick. Pustí mě to do chapteru 1. Pustí mě to absolutně nikam. Čelička. Chapter 1. Nic. Tak. Ano, to je přesně to, proč používám už ty návody, jo? Protože tohle hra. Tyhle hry všechny, obecně, ty 2D hororovky. Mají super atmosféru, všechno. Ale... Když poprvé kliknete na obrázek mravence, tak vám to řekne, že je to obrázek mravence. Logicky jdete pryč. Ale vy na něj musíte kliknout po druhý. Výborně. Teď si víme, co udělat s obrázkem na venci. Jestli budeme dobrý, tak přes něj projdeme. Přesně tak. Jo, ještě. Za prvý, obraz se sundá, takže na něj dvakrát kliknete, jo? Super, v pohodě, beru. Ale, koho by napadlo, že obraz použijete na to, abyste přešli díru po zemi. No dobrý, nebudem řešit kraviny, tady ty hry to prostě tak mají. Co je tady?
Kdysi co? Bezhlavá socha. Červená. Zelený klíč. Ty vole. Epilog, jo. To by mohl být epilog, kdyby jsme tam zůstali. Já tyhle hry mám hrozně rád, jo, ale absolutně, absolutně jejich náplň nemá žádný smysl. Jako, nedává smysl to, co se v těch hrách děje, nebo jak jít dál. Počkat. Jsou oči? Píši. Díra ve tvaru ryby, bez ní. A přitom to vypadalo jako kočka, protože je tam díra ve tvaru ryby. Já nechci hrát na schovku. Nebylo tak těžký, zvažuji na první. Ty vole. Na co se to díváš? Na to ještě nemáš věk. Myslím, že... Dobře, jestli mě ještě jako něco tady bude furt dávat něco damage, tak... Tuto, au. Nevím, co to je. Kterou... Bole. Táhni do hajzlu ruku. Řekni to mé ruce. Nebo high five. Já dřevěnou rybu jsme, celá hlavu dřevěné ryby jsme našli. Proč tady furt někdo chtě je pozdě? Teraz na krabi. Mým štěstím a jak tyhle hry znám, tak ty sochy ožijou. Dobrý, já si dělal prde. Výborně. Dobře ty. Fíšet, jo, jasný. Kombinujeme dvě půlky ryby a máme celou rybu. Počkej, já si cpuji. No, ryba vypadá jak ryba. Podívej. Jako... Já rád zkouším hodně jako věci tady, když vidím, ale nenapadlo mě, že plivanec od obrazu mi dá damage. Jako, takže ne. Dobrý. Beaver of Lips. Takže mi dají damage, že? Super. Mají hlad. A ledí do hajzlu rukou. Jsou nějaké oběšené lidičky. Jo. Tady jsou lidičky, to jsou panenky, dobrý.
Neptejte se zrovna, proč tohle číslo. 18. 18, dobrý. A kde si tím zbytek? 9. Že bych řekl asi 9-18, ne? Aby to bylo... 18... Počkej, jasný. Ale je to 18 a 9 jako 18 a jednočí. Oni měli barvy, že jo? Jasný. Oni měli barvy, takže to bude rozlišené. Takže 18 je zelená. No, sakraš. Což bude ty ale velká násobilka skoro. Dovítka je červená. A kde mám vzít další číslo? A potřást si s rukou. Dobrý den, nic. Asi mám jako vycucat ze zadku. Zelená, červená, ano. A potřebuji ale ještě. Ještě co? Fialový? To teda jako. A fakt buď můžeme jako zkoušet. A jo, já můžu jít sem. Jo, v bílém mluví pravdu. Východ. Dva kroky východ teda a... Pak dva kroky od sochy. Dvakrát tak, od sochy. A ještě mě řeknete, kde je socha? Souhlasím s tím žlutým. Ten říká, že bílej má pravdu. Modrej říká, že jediný, kdo mluví pravdu, je zelený. No. Stand in front of the statue, go west. Je. Západně tři kroky a jižní jeden krok. Takže to jsou tři tak a jeden tak. No. A teď jako komu mám věřit? Běž do prdele, o to by nikdo neříkal, že mluvíš pravdu. Ale když to vezmeme takhle. Červený souhlasí se žlutým. A žlutý říká, že bílej mluví pravdu. To jsou tři lidi. Modrý říká, že zelený mluví pravdu. To jsou dva lidi. A červený tady je ten mě uprdele. No i když. Si to radši napíš. 4 east. Tak. 2 north.
ten jediný jako že nahoru. Kdo ví? Ale zkusíme toho prvního, protože to byly tři proti dvou a jednomu, takže raz, dva. Okay. Raz, dva. Raz, dva. Takže, to byly zmrdi, lhali mi. Jak jsme na tom, co druhý? Tři doleva, jeden dolů. Raz, dva, tři. Že vlastně buď jsou já úplnej krypl a dělám to blbě, nebo jediný teda, kdo mluvil pravdu, je ten, ze kterým nikdo nesouhlasil. Dobrá. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva. A tady máte lidi důkaz, nevěřte nikomu. Právě jsme chytli další číslo, takže to je 162 plus 4, jasný. 36, ne? Tak doufám, že to aspoň bude sedět. Počkej, kdo mluvil pravdu, ten to byl tady ten. Kdo byl ten červený, přes tu krev to nebyl by vidět, protože bych mu osm poděkoval. Lhář. Aha. Lhář. Díky, kámo. A sorry, že jsem ti nevěřil. Já jsem taky ale debil, ty vole. Mě tady ta skvrna řekne, že je to místnost lhářů a já jim věřím. Zatleskal bych si, ale nechce se mi. Ještě umím, ty vole, sčítat to, očítat, dobře, jo.